Ne tak rychle. Já jsem na lámání rekordů. Kam jedeš? No, takhle vypadala předtím, než dostala aerodynamický tvar. Kdo je tohle? To je moje přítelkyně. Ten den jsem si koupil svou první motorku, ale to už je dávno. No a neměl jsi strach, že se zabiješ? Ne. Když sedíš na motorce a jedeš na plný pecky, během 5 minut toho zažiješ víc, než někteří za celý svůj život. No a tohle je můj tatínek. A moje maminka. Už zemřeli. Jak to rychle uteklo. Nebezpečí je kořením života. Čas od času musíš zariskovat, víš, synu? A to je vlastně celý smysl života. 88, 89. Zajetí rychlosti. 90.